Kotner je, já ho znám tady dlouho, řekl bych docela nekonvenční člověk, ale důležitou vlastností je, že nechá de facto kolegy celkem svobodně pracovat a rozvíjet. Jsem vystudoval na matematicko-fyzikální fakultě fyziku pevných látek a nastoupil do fyzikálního ústavu jako kovář. To je slangem, to znamená, že jsem studoval obor fyziky kovů. A po doktorátu, to bylo po roce 89, jsme se s mým kolegou Václavem Novákem rozhodli, že musíme něco udělat, abychom změnili tématiku. Tehdy přišel s nápadem, že začneme studovat martenzlické transformace. Martenzlická transformace je fázová přeměna v kovu, kdy vlastně pod vlivem teploty nebo napětí kov dokáže změnit svoji strukturu, ale i vazby a vůbec svoje vlastnosti a stane se to rázem během velice krátkého času. Takže vlastně mohu ochladit, ohřát a s tím může být spojena velká změna tvaru. Třeba drát dlouhý metr se prodlouží o 10 cm a zase vrátí. Můžu to dělat opakovaně. A takže je to vlastně kov, který má nějakou funkci. Z těch vlastností nejzajímavější je superelasticita, to je ta velká vratná deformace až do těch 10%, ale i je v tvarové paměti, kdy vlastně já při nízké teplotě ten kov mohu zdeformovat. Jestliže ho ohřeju, tak se navrátí přesně do stejného tvaru, čili když bych třeba z drátu vytvořil svoje jméno, pak bych to natáhl, když to zahřeju, tak se zase zpátky vytvoří to moje napsané jméno. Jako spíš se snažíme tu transformaci sledovat, jak můžeme. Sledujeme teplo, ona vyvolává latentní teplo, čili máme infrakamery a díváme se na to teplo, které pohlcuje nebo vyvolává. Slyšeli jste u nás v laboratoři, že vyvolává zvuk, takže můžeme sledovat ten zvuk. To jsou akustické metody, kde je možné velmi podrobně lokalizovat, kde v tom kovu zrovna ta transformace probíhá. Je možné měřit elastické vlastnosti pomocí těch akustických metod. Všechny tyhle ty experimenty nakonec vedou, jsou dělány s cílem pochopit to termomechanické chování. Ten projekt je základního výzkumu, nicméně ta naše skupina už historicky se věnuje i aplikovanému výzkumu. Takže typicky se tyhle materiály používají jako aktuátory. Například ve fotoaparátech jsou tenké elementy, které stabilizují obraz, dále se používají i v letectví a další samozřejmě neméně jako důležitá aplikace ve zdravotnictví, kde se používají tyhle materiály ve formě stentů. V poslední době jsme měli asi pětileté programy, jejichž cílem bylo zjistit, proč únavové vlastnosti těch vláken jsou dost špatné. Oni se z nich vyrábějí stenty, ty musí vydržet v těle 10 let. Tam vlastně kmitají, pracují, ale ta amplituda je velice malá. To ta slitina vydrží. Ale v okamžiku, kdy ji zdeformujete tak, že celá ztransformuje do té martenzlické fáze, to znamená 10% a zpátky, tak to vydrží nějakých 3000, 5000, maximálně 20 000 cyklů, ale ne milion, ne 10 milionů. A my hledáme ten důvod, proč tomu tak vlastně je, ale nakonec se nám zdá, že ten důvod je právě v tom, že ta transformace probíhá pohybem rozhraní.